Vítáme vás u sledování videopořadu, který připravilo Ministerstvo vnitra a Český statistický úřad. Jednoduše a názorně vás provedeme činností komise při volbě prezidenta republiky. Na úvod si shrňme několik zásadních informací. Je důležité, abyste se seznámili se všemi metodickými materiály. Jde o pokyny pro okrskové volební komise připravené Českým statistickým úřadem, informace od obecních úřadů, krajských úřadů a ministerstva vnitra. Toto video slouží pouze jako doplňkový metodický materiál. Po celou dobu, prosím, pracujte pečlivě. Důležitá je hlavně správnost a přesnost, nikoliv rychlost. Nezapomeňte také na to, že až do podepsání zápisu s výsledky hlasování nesmíte poskytovat žádné informace týkající se průběhu nebo dílčích výsledků. Výjimkou je pouze údaj o počtu voličů, kteří už hlasovali. Jsme rádi, že se na činnosti komise podílíte a že tak napomáháte zdárnému průběhu voleb. Teď už se pojďme podívat na to, jak činnost komise vlastně vypadá. Vybavení vám může kompletně připravit obecní úřad nebo ho ve volební místnosti rozmístíte sami. Na objektu, ve kterém se volební místnost nachází, musí být vyvěšena státní vlajka. Ve volební místnosti zkontrolujete, jestli se v ní nachází velký státní znak a zda je na důstojném místě. Dále ověříte, zda jsou na dobře viditelném a přístupném místě vyvěšeny hlasovací lístky označené nápisem Vzor. Na tomtéž místě jsou vyvěšena případná prohlášení kandidátů o vzdání se kandidatury nebo o ztrátě volitelnosti kandidáta. Jsou zde také informace o případných tiskových chybách na hlasovacích lístcích. Ve volební místnosti nesmí chybět ani zvláštní prostor pro vložení hlasovacího lístku do úřední obálky, který je oddělen tak, aby byla zajištěna tajnost hlasování. Zejména v okrscích s větším počtem voličů je vhodné, aby takových míst bylo více. V místnosti musí být i volební schránka a přenosná volební schránka. Komise musí mít k dispozici také dostatečné množství hlasovacích lístků, prázdných úředních obálek, psací potřeby, včetně červených propisek, výpis ze stálého seznamu voličů, výpis ze zvláštního seznamu voličů, pokyny a volební zákon. Před zahájením hlasování předseda komise zkontroluje vybavení volební místnosti a ověří, že jsou všechny volební schránky prázdné. Volební schránky zapečetí a ve stanovený čas prohlásí hlasování za zahájené. Hlasování začíná v pátek ve 14 hodin. Každý volič hlasuje osobně. Není možné, aby za něj hlasoval někdo jiný. Volič po příchodu do volební místnosti prokáže svou totožnost a státní občanství České republiky, a to předložením občanky nebo cestovního pasu. Člen komise kromě údajů o voliči ověří, zda je předložený doklad platný. V opačném případě nemůže voliči umožnit hlasování. Pozor, volič se může prokázat také diplomatickým nebo služebním pasem České republiky. Totožnost naopak nelze prokázat řidičským průkazem nebo třeba průkazkou do knihovny, byť by na ní byla fotografie a další potřebné nacionále. Nestačí ani potvrzení od policie o ztrátě občanského průkazu. Po kontrole dokladů musí člen komise předem dohodnutým způsobem zaznamenat do výpisu ze stálého seznamu voličů, že voliči vydal úřední obálku. Pokud volič požádá, vydá mu i hlasovací lístky. Do volební místnosti se může dostavit volič, kterého ve výpisu ze stálého seznamu voličů nenajdete. Typicky proto, že se těsně před volbami do vašeho okrsku přistěhoval nebo chce volit na voličský průkaz. Voliče s voličským průkazem dopíšete do výpisu ze zvláštního seznamu voličů, který máte od obecního úřadu připravený, a převezmete od něj voličský průkaz. Odevzdané voličské průkazy přiložíte k tomuto výpisu. Voliče, který prokáže, že patří do vašeho volebního okrsku, například předložením potvrzení o změně místa trvalého pobytu, dopíšete do výpisu ze stálého seznamu voličů. V případě pochybností se obraťte na obecní úřad. S
úřední obálkou a hlasovacími lístky vstoupí volič do prostoru určeného pro vložení hlasovacího lístku do úřední obálky. Vybraný hlasovací lístek zde vloží do úřední obálky. Hlasovací lístek se nijak neupravuje. Nakonec vhodí před zraky komise úřední obálku do volební schránky. K osobám, pro něž je proces hlasování ze zdravotních důvodů obtížnější, přistupujte prosím co nejvstřícněji a buďte jim nápomocni. Voliči, který nemůže upravit hlasovací lístek sám nebo ho nemůže vložit sám do úřední obálky, může pomoci jiný volič. Nesmí se však jednat o člena komise. Pokud se volič nemůže ze závažných důvodů, zejména zdravotních, dostavit k hlasování, musí požádat obecní úřad a ve dnech voleb komisi o to, aby mohl hlasovat mimo volební místnost, avšak pouze na území volebního okrsku, pro který byla komise zařízena. Ve chvíli, kdy to průběh hlasování umožní, vyšle předseda komise za voličem dva členy s přenosnou volební schránkou, úřední obálkou a hlasovacím lístkem. I v tomto případě musí být zachována tajnost hlasování. Nezapomeňte vydání úřední obálky zaznamenat do výpisu ze seznamu voličů. Hlasování v první den voleb končí ve 22 hodin. Po prvním dnu voleb zapečetí komise volební schránky tak, aby do nich nebylo možné nic vkládat ani z nich nic vybírat. Zabezpečí také všechnu ostatní volební dokumentaci. Nakonec komise zabezpečí i samotnou volební místnost. Před zahájením hlasování druhý den voleb komise ověří neporušenost pečetí na volebních schránkách a uvolní otvor pro vhazování obálek. Komise připraví také ostatní vybavení volební místnosti. Hlasování v druhý den voleb začíná v sobotu v 8 hodin a končí ve 14 hodin. Ve 14 hodin se volební místnost uzavře. Ještě před uzavřením se ale umožní odvolit všem voličům, kteří jsou buď přímo ve volební místnosti, anebo před ní. Jakmile odvolí poslední přítomný volič, prohlásí předseda komise hlasování za ukončené. Bezprostředně po ukončení hlasování zahájí komise zjišťování výsledku. Veškeré práce přitom probíhají přímo ve volební místnosti. V ní mohou být dále přítomni pouze pověření zaměstnanci Českého statistického úřadu, zaměstnanci pověřeného obecního úřadu nebo krajského úřadu, kteří mají osvědčení, členové státní volební komise a jejího sekretariátu, pozorovatelé mezinárodních orgánů a organizací a osoby, kterým k tomu dala povolení státní volební komise. Pokud ze závažných důvodů přerušíte práce, informujte o tom prosím obecní úřad, krajský úřad a příslušné pracoviště Českého statistického úřadu. Volební místnost a veškerou volební dokumentaci zabezpečíte obdobně jako při ukončení hlasování po prvním dnu voleb. Zápis vypracujte vždy ve dvou stejnopisech. Zápis můžete vyhotovit ručně do tiskopisu nebo pomocí počítače s využitím programu ČSU. Program vám může usnadnit práci, včas vás upozorní na případné chyby a automaticky doplní například kontrolní čísla. Obsluhu programu smí provádět pouze člen komise. Pokud využíváte program ČSU, tištěné výstupy nahrazují ručně psaný zápis. Členové komise pak vytištěný zápis pouze zkontrolují a podepíší. Program ČSU, včetně návodu, získáte na webu volby.cz. V případě problémů s vyhotovením zápisu můžete požádat o radu pracovníka Českého statistického úřadu, na kterého máte kontakt. V případě konání volby prezidenta společně s jiným druhem voleb, případně referendem, musí veškeré práce probíhat postupně. Dokud není podepsán zápis v jednom druhu voleb, nelze zahájit zjišťování výsledků hlasování v dalším druhu voleb. Předseda komise dá zapečetit zbylé nepoužité hlasovací lístky
a odděleně zbylé úřední obálky. V označené obálce nebo krabici je odloží. Komise zapíše do zápisu základní údaje o volbách a okrsku, časové údaje o hlasování a případně informace o stížnostech a usneseních, která přijala. Uvede také, jestli využila přenosnou volební schránku. Následně zapisovatel vyplní identifikaci okrsku, kterou komisi předal pracovník Českého statistického úřadu, a číslo kola. Ve výpisu ze stálého seznamu voličů bylo uvedeno 501 osob a další 4 osoby komise dopsala v průběhu hlasování na základě ověření, že volič je oprávněn hlasovat v tomto okrsku. U 2 voličů je uvedena poznámka, že jim byl vydán voličský průkaz a u 1 voliče je uvedena poznámka o zapsání do zvláštního seznamu voličů v jiném okrsku. Celkový počet osob ve výpisu ze stálého seznamu voličů je 502. Ve výpisu ze zvláštního seznamu voličů byly uvedeny 2 osoby a k nim komise dopsala v průběhu hlasování 1 voliče, který zde hlasoval na voličský průkaz. Celkový počet osob ve výpisu ze zvláštního seznamu voličů je 3. Celkový počet osob zapsaných do výpisu ze stálého a zvláštního seznamu voličů v tomto okrsku činí tedy celkem 505. Tento údaj zapíše komise do zápisu jako počet osob zapsaných do výpisu ze stálého a zvláštního seznamu voličů celkem. Počet vydaných úředních obálek komise zjistí z výpisů ze stálého a zvláštního seznamu voličů, kam si o vydání úředních obálek učinila dohodnutým způsobem záznam. V tomto případě komise zjistila, že vydala 304 úředních obálek. Komise zjištěný údaj zapíše do zápisu jako počet voličů, kterým byly vydány úřední obálky. Počet vydaných úředních obálek musí být menší nebo roven počtu osob zapsaných ve výpisech ze stálého a zvláštního seznamu voličů. Roven může být pouze tehdy, jestliže se všichni voliči zúčastnili voleb. Předseda komise dá odpečetit a otevřít volební schránku i přenosnou volební schránku. Jejich obsah nechá vysypat na pracovní plochu pro sčítání hlasů a smísí jej. Poté ho na pracovní ploše rozstřídí. Volně vhozené hlasovací lístky bez obálky jsou neplatné. Komise je s označením důvodu neplatnosti vloží do označené obálky, kterou zapečetí a uloží mimo pracovní plochu. Úřední obálky pro jiný druh voleb, případně referendum, komise zapečetí do volební schránky a bude je zpracovávat jako další v pořadí. Jiné písemnosti, předměty rozličného charakteru nebo neúřední obálky komise odloží v označené obálce mimo pracovní plochu. Úřední obálky pro volbu prezidenta komise spočítá. Ve volebních schránkách se nacházelo 304 odevzdaných obálek. Tento počet zapíše komise do zápisu jako počet odevzdaných úředních obálek. Počet odevzdaných obálek musí být menší nebo roven počtu vydaných obálek. Komise postupně otevírá odevzdané úřední obálky. Dokud obsah otevřené obálky neposoudí, nemůže otevřít další. Důsledně kontroluje počet hlasovacích lístků v obálce. Do hlasovacího lístku může nahlížet každý člen komise. Může se stát, že je úřední obálka prázdná, pak neobsahuje platný hlas. Tato obálka však zůstává započtena v počtu odevzdaných úředních obálek. V každé úřední obálce má být jeden hlasovací lístek. Ten je platný, je-li na předepsaném tiskopise podle vzoru vyvěšeného ve volební místnosti a není-li přetržený. Takový hlasovací lístek zařadí komise do sčítání hlasů.
Poškození nebo přeložení hlasovacího lístku nemá vliv na jeho platnost, pokud jsou z něho patrné potřebné údaje, zejména, že jde o hlasovací lístek pro zpracovávané volby a že je z něho zřejmá vůle voliče. Komise ho zařadí do sčítání hlasů. Pokud je v úřední obálce jeden platný hlasovací lístek a zároveň další písemnosti, vyřadí se jiné písemnosti do označené obálky a hlasovací lístek se zařadí do sčítání hlasů. Jakékoliv neobvyklé písemné úpravy hlasovacího lístku, jako například pomalování, škrtnutí nebo dopsání údajů o kandidátovi, nemají vliv na jeho platnost. Komise zařadí takový lístek do sčítání hlasů. Pokud se v obálce nachází více hlasovacích lístků, ať pro téhož kandidáta nebo pro různé kandidáty, jedná se o neplatný hlas. Tyto lístky se bezprostředně po vyjmutí z obálky spojí a první z nich se nadepíše slovy neplatný hlas. Předseda jej podepíše a lístky se odloží do označené obálky mimo pracovní plochu. Jestliže je v obálce hlasovací lístek pro kandidáta, který se vzdal kandidatury, jedná se o neplatný hlas. Pokud je v úřední obálce neplatný hlasovací lístek, to znamená, že není na předepsaném tiskopise, je přetržený nebo pro jiný druh voleb, odloží ho komise do označené obálky mimo pracovní plochu. O platnosti či neplatnosti hlasovacího lístku rozhoduje komise. Ta může v případě potřeby hlasovat. Komise je schopna se usnášet, je-li přítomna nadpoloviční většina všech jejich členů. Usnesení je přijato, jestliže se pro něj vyslovila nadpoloviční většina přítomných. Komise spočítá všechny platné hlasovací lístky zařazené do sčítání. V tomto případě bylo odevzdáno 300 platných hlasů. Komise údaj zapíše do zápisu jako počet platných hlasů ve volebním okrsku celkem. Tento počet musí být menší nebo roven počtu odevzdaných úředních obálek. Dále komise vypočítá kontrolní číslo 2. Platné hlasovací lístky komise rozstřídí podle jednotlivých kandidátů. Počet hlasovacích lístků pro každého kandidáta komise spočítá. Výsledky představují počty platných hlasů pro jednotlivé kandidáty. Komise zjistila, že celkem bylo odevzdáno 300 platných hlasů. Po rozstřídění hlasovacích lístků bylo zjištěno, že kandidát A získal 8 hlasů, B 14 hlasů, C 125 hlasů, D 0 hlasů, protože se jedná o kandidáta, který se vzdal kandidatury, kandidát E 9 hlasů, F 6 hlasů, G 82 hlasů, H 14 hlasů, a kandidát I 42 hlasů. Počet platných hlasů pro každého kandidáta musí být menší než celkový počet platných hlasů. Shodný s tímto počtem může být jen tehdy, pokud hlasy získal pouze jeden kandidát. Zároveň se musí součet platných hlasů pro jednotlivé kandidáty rovnat celkovému počtu platných hlasů. Počty platných hlasů pro jednotlivé kandidáty zapíše komise na zadní stranu zápisu. Jména, příjmení a počet hlasů se pro jednotlivé kandidáty vyplňují v pořadí podle vylosovaných čísel, kterými jsou označeny hlasovací lístky. Při nedostatku místa pro vyplnění postačí zapsat jméno kandidáta zkráceně. Řádek označený číslem, ke kterému není ve volební místnosti vyvěšen vzor hlasovacího lístku, komise nevyplňuje a celý řádek proškrtne. Následně komise dopočítá kontrolní násobky ve sloupcích 4 a 8 a vypočítá kontrolní čísla 3 a 4. Nakonec uvede pořadové číslo posledního kandidáta, který získal platné hlasy. Komise zkontroluje údaje v zápisu, poté vyplní celkový počet členů komise a počet z nich přítomných v době vyhotovení zápisu. Dále uvede jméno a příjmení člena komise pověřeného k předání zápisu a k opravám případných chyb na místě.
Zapisovatel následně do zápisu doplní datum a čas vyhotovení a potvrdí údaj uvedením svého jména, příjmení a podpisu. Předepíše také jména a příjmení ostatních členů komise. Pokud využíváte program ČSU, datum a čas jsou doplněny automaticky. Jména a příjmení členů komise zapíšete do programu a pak se přehledně vytisknou na všech výstupech. Poté se na oba stejnopisy zápisu ke svým jménům podepíší všichni ostatní členové komise. Pokud někdo ze členů zápis nepodepsal, uvedou se důvody v samostatné příloze k zápisu. Podepsáním zápisu potvrzují členové komise správnost zjištěných výsledků. Po dokončení zápisu zapečetí komise do označené obálky platné hlasovací lístky, podle kterých sčítala platné hlasy. Při společném konání více druhů voleb vyjme komise z volební schránky dočasně uložené úřední obálky pro další druh voleb a dále je zpracovává podle pokynů a videopořadu pro příslušný druh voleb. Zápisy ze všech druhů voleb pak předá komise Českému statistickému úřadu současně. Člen, případně členové komise, kteří mohou předat zápis na pracoviště ČSU a jsou pověřeni k opravám případných chyb na místě, jsou uvedeni v zápisu a mohou být vyzváni k předložení průkazu člena komise. Druhý stejnopis zápisu musí zůstat ve volební místnosti. Na příslušném přebíracím místě Českého statistického úřadu předá zástupce komise v obálce jeden stejnopis zápisu. V případě, že komise zpracovávala zápis na počítači, předá také technický nosič s daty. Po kontrole správnosti na přebíracím místě obdrží zástupce komise opis výsledku hlasování v okrsku, aby si komise mohla ověřit, jestli údaje přenesené do zpracování odpovídají údajům v zápisu. Dále obdrží protokol o bezchybném převzetí dat a ústní pokyn k ukončení zasedání. Má-li komise přístup k internetu, může si data zkontrolovat také na volby.cz. Pokud jsou v zápisu chyby, které nelze na přebíracím místě opravit, obdrží zástupce komise od Českého statistického úřadu záznam o odmítnutí a vrátí se zpět do volební místnosti. Tam komise provede opravy nebo vyhotoví nový zápis. Komise počká ve volební místnosti na návrat svých členů z přebíracího místa a do druhého stejnopisu zápisu, který zůstal ve volební místnosti, promítne případné opravy, které byly na přebíracím místě provedeny. Každý člen komise si pak může na webu volby.cz zkontrolovat, že data převzatá do zpracování v Českém statistickém úřadu odpovídají údajům, které komise uvedla v zápisu. Komise poté do označených obálek zapečetí postupně výpisy ze seznamu voličů, včetně odevzdaných voličských průkazů, a dále druhý stejnopis zápisu spolu s doklady o převzetí do zpracování Českého statistického úřadu. Následně komise uloží volební dokumentaci, kterou tvoří odděleně označené a zapečetěné nepoužité úřední obálky, neplatné hlasovací lístky volně vhozené do volební schránky, neplatné hlasovací lístky a neplatné hlasy z úředních obálek, odevzdané úřední obálky, platné hlasovací lístky, výpisy ze seznamu voličů s odevzdanými voličskými průkazy, zápis a doklady od ČSU, případně další materiály vzniklé v průběhu voleb. Připraví také nepoužité hlasovací lístky a jiné písemnosti a předměty. Zapečetěnou volební dokumentaci následně komise předá do úschovy obecnímu úřadu. Dále předá do úschovy zapečetěné nepoužité hlasovací lístky a obálku s jinými písemnostmi a předměty. Jestliže v prvním kole volby prezidenta nebyl zvolen žádný kandidát, koná se druhé kolo. Ve druhém kole se hlasovací lístky voličům nedoručují. Komise je vydá automaticky spolu s úřední obálkou. Při zjišťování výsledků hlasování ve druhém kole postupuje komise obdobně jako při zajištění prvního kola.
V zápisu se v kolonce kolo volby uvede číslo 2. Důležité je zapsat jméno, příjmení a počty hlasů pro jednotlivé kandidáty do správného řádku podle vylosovaného čísla uvedeného na hlasovacím lístku. Vylosovaná čísla kandidátů zůstávají v platnosti z prvního kola. Pokud používáte program ČSU, je zapotřebí, abyste si nainstalovali verzi pro druhé kolo, v níž jsou zpřístupněny řádky pouze pro postupující kandidáty. Nyní je činnost komise u konce. Věříme, že budete postupovat pečlivě a odpovědně a hlavně v souladu s pokyny. Děkujeme vám za pozornost a přejeme bezproblémový průběh voleb.